Ahoj, vítám vás u testovacího videa akrylových barev PBO Studio Acrylics, kterýma namaluju teďkon obraz. Jako předlohu jsem si zvolil starou černobílou fotografii, kterou jsem měl dlouho uloženou v takovém archivu na netu, teda na netu v počítači, kterou jsem kdysi někde stáhnul. Je to, myslím, tak někde z 50. let a je to takovej už pěkně unavený milenecký pár, který sedí v baru a rozjímá nad prázdnou sklenkou. Když se podíváte na desku, na kterou budu malovat, tak to je vlastně recyklovaná deska, protože tam je nějaký můj nepovedený plenér z kdysi, který jsem jenom přetřel akrylovou barvou a teď ho znovu použiju. Pro to daný téma mně přišlo dobrý použít takovou sedlou paletu, takže spíš takový zemitý barvy, než nějaký moc expresivní projevy, protože celý výjev působí klidně. A tak jsem si zvolil klasicky trojkombinaci červená, žlutá, modrá, akorát v zemitých odstínech. To znamená, že budu používat za modrou pruskou modř, za červenou sienu pálenou a za žlutou okr. A k tomu samozřejmě bílou. Tak jdem na to. Malováno a je čas na nějaký zhodnocení barev Studio Acrylic PBO.
Já se přiznám, že ty barvy už vlastně znám docela delší dobu, protože jsem je jednu dobu doporučoval studentům na kurzech, právě protože jsou velmi krivý a pro začátečníky v akrylu je to velká výhoda. Mně osobně už nebylo úplně příjemný vlastně to, jak jsou právě hutný, tak já už jsem si zvyknul používat i lazurnější malbu s tím, že ji hodně nahradím vodou. A to u těchto barev, jak jsou hutný, tak to rozpuštění není až tak snadný, že ty pigmenty nejsou tak sytý jako u dražších výrobců. Nicméně pořád si stojím za tím, že to jsou fakt studentské barvy, jedny z těch nejkvalitnějších poměrce na výkon, tak PBO rozhodně bych s čistým svědomím doporučil. Tak to bude pro dnešní test barev PBO všechno. Mějte se fajn a malujte. Čau.